Vítám vás u nového videa. Dnes vyšel nový trailer z páté série epizody 10 Transmise, volba Kvamiu, část první. Epizoda vyjde příští týden v pondělí o půlnoci na brazilské TV stanici Gloob. Epizoda vyjde v dubbingu brazilské portugalštině. České titulky vydám následující den okolo 20:00. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dáme vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.